1970, rok vzniku skupiny Queen, zákazu Junáka, tragédie expedice českých horolezců pod Huaskaránem, byl objeven chemický prvek dubnium. Režim vydal takzvané poučení z krizového vývoje. Narodili se režiséři Saša Gedeon a Karel Janák. Zemřeli spisovatelé Jan Drda a Erich Maria Remarque, kytarista Jimi Hendrix a bývalý francouzský prezident Charles de Gaulle. V České republice přibylo přes 20 tisíc obyvatel. Divadlo Járy Cimrmana uvedlo detektivní hru Vražda v saloním kupé. Podzim s Járou. Seriál radiožurnálu ke 40 letům divadla Járy Cimrmana uvádí Vladimír Kroc. Kdyby se byl doktor Hedvábný nerozhodl zřídit si ve své chalupě krb a nekopl tehdy do zdi, nevěděl by dnes nikdo v Evropě, že v Liptákově strávil poslední léta svého života český Leonardo da Vinci, Jára da Cimrman. Ano, při sekání otvoru pro krb ozvaly se nečekaně zvuky podezřelé duté a v zápětí vyšlo najevo, že v silné zdi je ukryta kovaná truhla s rukopisnou pozůstalostí giganta, jehož mozek zasáhl střelami svých myšlenek snad všechny obory lidského konání. Úryvek je ze silvestrovského vysílání rozhlasového pořadu Meteor na sklonku roku 1969, kdy Zdeněk Svěrák a Milon Čepelka odešli na protest proti politickému vývoji z Československého rozhlasu. Poslední záznam jejich hlasů je z 28. listopadu z ptačí hitparády 6 na bydýlku, což byl lehce recesistický pořad. Vystupují ale už pod smyšlenými jmény. Hodil pseudonym, který si vymyslel, když psal texty pro smyčcový orchestr nevlastního strýce Antonína Ulricha. Jako Emil Synek, což byla složenina křestního jména manželčina tatínka a dívčího příjmení maminky, podepsal kromě jiných texty Mám ráda Hajnýho, Mravenci v kredenci nebo Holubí dům či Šípková růženka. Není bez zajímavosti, že zákaz účinkování platil pouze pro rozhlas. Z existenčních důvodů přichází do divadla Járy Cimrmana grafik Jaroslav Weigl. Z redakce Mladého světa se znali s Ladislavem Smoljakem. Všechny ty programy a všechno, co měli v těch prvních hrách, to se všechno nechalo dělat přes redakci Mladého světa, čili zadarmo. Tím pádem já jsem měl tu možnost, že jsem chodil do malostranské besedy, když jsem si vzpomněl. Potom, když přišel 68. a 69. rok, tak mě Láďa získal tedy do divadla úplně. Já jsem to s chutí vzal, protože jsem byl bez práce v tu dobu. Velmi bez práce. Mimochodem, čím se nechal inspirovat, když vymýšlel vizuální pojetí divadla? Samozřejmě doba, v které Cimrman žil, že? To znamená začátek secese a vrchol secese. Co se týče výtvarných scén, tak to spíš takový to kukátkový divadlo, to, co bylo v té době jako nejběznější, třeba kočovní společnosti a tak. První rolí Jaroslava Weigla byl továrník Bierhansl. No a co nám povíte vy, pane továrníku Bierhansle? Já nevím, pánové, jestli má smysl, abych se to ještě nějak exponoval. No, ale právě naopak, možná, že teď k tomu máte poslední příležitost. Nože, pánové, slyšeli jste někdy reklamní slogan Bierhanslova mast na lisinu past? No to je můj přípravek pro vzrůst masů. Dnes myslím nejlepší věc toho druhu na světě. A vývoj takové masti, to nebyla snadná záležitost. Těch zkoušet, co jsem provedl. A nebyly všechny úspěšné. Na blondiáky, a to je zajímavá věc, to účinkovalo ohromně. Vlasy po masti rostly jako divé. Kdo na to doplatil, byli bruneti. Takový brunet se večer pěkně namazal a ráno už nebyl brunet. Kamarád Smoljak mu přísliboval malou roli. Tak jsem spočítal slova, bylo i 267, to jsem říkal, to zvládnu, ale netušil jsem, že budu mít nejdelší seminář, který existuje. Prostě 3,5 strany, které jsem tam musel přečíst.
herec, malíř a scenograf Jaroslav Weigl se narodil 2. ledna 1931 v Rychnově nad Kněžnou. Byl učitelem výtvarné výchovy a dějepisu, grafikem časopisu Mladý svět. Stává se nám, že diváci nepoznají, kdy tato hra končí. Zůstávají na sedadlech a často ani nezatleskají. Aby k tomu nedošlo, prozradím vám konec celé detektivky. Inspektor Trachta řekne, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Opakuji, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Děkuji vám za pozornost. Detektivní hra Vražda v saloním kupé měla premiéru 14. května 1970. Od té doby byla uvedena celkem 848krát. Vyšetřující, jak se jmenujete? Já myslím, že by bylo dobré vytáhnout na začátek. Jistě, co vám odpověděla? Ty jsi nějaký zvědavý, hele. Dovolte hlaváčku, jak to se mnou hovoříte? Ale to říkala ona mě. No tak dál. Nejdřív mi řekni, jak se jmenuješ ty. Já taky říkala ono. Vyšetřující. Jindřich Hlaváček. Vyšetřovaná. Pojď blíž, Jindro. Jestli pak už se holíš. Vyšetřující. Holím. Vyšetřovaná. Kolik pak je ti let, Jindro? Vyšetřující. 21. No, výborně, Hlaváčku, takže vaše personálie už bychom měli. My jsme tenkrát chytili takovou stopu, že jsme si řekli, ty naše hry budou mapovat, jak by asi Cimrman napsal který žánr. Když jsme udělali tu operetu, tak jsme si řekli, jak by napsal detektívku. A proto jsme napsali Vraždu v saloním kupé. Zároveň nám to dalo téma pro seminářové přednášky, že už nebyly jako bezbřehý ze života a díla, že to bylo trochu biografie, trošku názory a tak dále. A na různé věci. Takže pak už jsme se přísně drželi tématu, že jo, že v té hospodě to byla opereta. A hudba vůbec. A hudba. Ve Vraždě to byla kriminalistika. Že jo. A teď, co říká třídní kniha o Josefu Zeithamlovi? Zápisy ze třetí třídy. Září je zádumčivý. Říjen je zádumčivý. Listopad přinesl do školy benzín. Únor je zádumčivý. Duben přinesl do školy sirky. Květen navádí Kuncovou, aby zítra nechodila do školy. Další stránky třídní knihy jsou bohužel ohořelé. A tak Cimrman kráčí Mozartovou ulicí do čísla 7, aby usvědčil Zeithamla. Nachází však už jen jeho ženu. Od níž se dovídá, že Zeithaml, pracující naposledy jako sklenář na stavbě Pražského národního divadla, je od roku 1881, kdy divadlo vyhořelo, nezvěstný. Na poslední pohlednici napsal své ženě větu, které nerozuměla. Ten můj prokletý koníček. Ale však oni si Češi, jak je znám, brzy nastřádají na nové. Ve Vraždě v saloním kupé dostal první větší hereckou příležitost postavu policejního praktikanta Hlaváčka, dříve oponář Petr Bruckner. Já jsem pak dostal toho Hlaváčka a to je moje nejoblíbenější role, to byla vlastně moje první taková větší role. Mám ji strašně rád, teda mám všechny role rád, ale mám ještě rád, když zaskakuju v aktu za Láďu Smoljaka, toho Láďu. Ladislav Smoljak byl ten, kdo Petra Brucknera do divadla přivedl. Učil totiž Petrovu ženu na gymnáziu v Brandýse nad Labem, kam se rodák z Písku přiženil. Společně s Ladislavem Smoljakem pak jezdívali do Prahy do zaměstnání a tak prý slovo dalo slovo. Jo, ona vám vyšetřovaná vzala tušku a hodila s ní do výstřihu. No, co ještě říkala, pamatujete si to? Říkala,
Hledej šmudlo. Ale chodí vám to, že i přes, promiňte, vaše šediny stále zůstáváte v povědomí veřejnosti a těch lidí, kteří mají rádi Cimrmana, tím mladým? No tak to já nevím, jestli v 65 vypadá mladě, ale já se jako starý necítím. Z Brandýsa nad Labem byl i básník, prozaik a lékař František Petiška, který rozšířil soubor právě v roce 1970. O 9 let později ho postihl srdeční infarkt. Zemřel 14. prosince 1980. Bylo to první úmrtí v souboru. V roce 1970 přišel také Václav Kotek, nejprve kulisák, později herec a také dlouholetý manažer divadla. Rozloučit písničkou se dnes nemůžeme, ve vraždě v saloním kupé se nespívá. Pustím vám ale část básně Minařík, natočené 18. června 1974 v brněnském divadle u Netopíra. Nejprve Ladislav Smoljak se Zdeňkem Svirákem v nahrávce Suprafonu připomenou, proč později změnili jméno na Maralík. To jméno jsme mohli na jevišti říkat jen do chvíle, než se objevil jistý důstojník STB, který pracoval tajně ve Svobodné Evropě a jak si slavně se vrátil jako úspěšný špion. On ji dokonce chtěl vyhodit do povětří. No, no a ta sláva jeho byla tak veliká, že kdybychom tu báseň nechali v původním znění Minaříka, tak by nám možná zavřeli divadlo a proto jsme od té doby začali říkat Maralík, protože ta báseň skutečně nemá s tím důstojníkem STB nic společného. Náhle slyšet volání. Dostal jste mě, inspektore. Sedím přímo nad vámi. Na větvi byl lišák jeden. No, ten si to odpiká. Důmyslem a psem svým veden, již ho trachta, již ho trachta, již ho trachta zatýká. Slečna tichá, štěstím zkvétá, vesel skáče chytrý psík. Lupič dostal 4 léta. Jmenoval se Minařík. A ještě něco. Poslední hlas patřil bývalému redaktoru Meteoru, který dnešní díl otevíral, Oldřichu Ungrovi. Olda Ungr byl členem našeho divadla až do roku 77, pak podepsal chartu a rozhodl se, že emigruje. A to se mu po strastiplné cestě podařilo a dneska už dlouho žije ve Spojených státech, v Kalifornii, v městě Santa Ana s jedním N. V pořadu byly použity archivní snímky Jana Beránka, ukázky ze hry Vražda v saloním kupé, které poskytl Suprafon, a archivu Českého rozhlasu. Za týden si budeme povídat o poslední hře inscenované v Malostranské besedě Němý Bobeš. Na vaši pozornost se těší Vladimír Kroc. Naschledanou.